Sobotu Evervan. Dobrý den. Pane velvyslanče, vážené dámy, vážení pánové, hosté. Jmenuji se Jarmila Balážová, je mi velkou ctí, že vás dnes mohu přivítat tady v těch krásných prostorách. Čeká nás spousty zajímavých informací, ale také práce. Je mi potěšením vás za Ministerstvo financí přivítat na tom dnešním setkání, tedy kulatém stolu k romskému začleňování. A jak již název napovídá, předmětem dnešního programu bude diskuze nad tematikou romské integrace, a to ve spojení s fondy EHP a Norska. Cílem tohoto setkání je vlastně sdílet zkušenosti v rámci tedy realizace našich projektů, ale nejenom s těmi, kteří jsou vlastně v té oblasti zapojeni, myšleno s našimi konečnými příjemci, ale i vlastně s osobami, které působí v dané oblasti. Mohou to být i vlastně krajští koordinátoři, například máme tady i zástupce z regionu, máme tady zástupce i z municipalit, vlastně z jednotlivých obcí, které se působí v rámci našich projektů, takže jsou to většinou koneční příjemci nebo partneři těch projektů. Potěšilo by mě, kdyby příprava dalšího programu, nejspíše zaměřeného pouze na integraci Romů, mohla čerpat ze závěrů, které se vám v rámci jednotlivých diskuzních panelů, respektive stolů, podaří získat. Ladies and gentlemen, dear colleagues and friends, good morning and thank you for inviting me to this important roundtable conference. For Norway grants, Roma inclusion and empowerment have been a priority issue ever since we started up in the Czech Republic in 2004. My víme z vlastní zkušenosti, že když jsou velké sociální rozdíly v společnosti, tak to oslabuje demokracii. V rámci Evropy, jsme evropské státy, tak cítíme taky zodpovědnost a velmi rádi přispíváme k rozvoji a začleňování menšin i v České republice. Strategie byla schválena vládou 10. května v roce 2021. Já tomu říkám sama pro sebe takové národní obrození, protože nepochybně to vykazuje mnohé znaky vlastně budování národa. Pak je tam účast vlastně Romů, kultura, jazyk, tisk, média. Jsme na cestě k tomu, aby bylo otevřeno i v Praze centrum Romů a Sintu. Děkuji vám, kdo dnes jste tady, protože víme, že řada z vás může za to, že se věci posouvají k lepšímu, a sice nemůžeme ještě mluvit o systému, který ve všech oblastech života funguje inkluzivně, spravedlivě, přístupně, ale víme, že se některé věci posouvají a zlepšují, a bez vás by se to nestalo. So I'm really grateful to all of you for your time to come here and to share with us your experiences, because for us today and all of my colleagues from the Financial Mechanism Office, we really just want to listen and to hear your thoughts and opinions. So first, my words of thanks. Okay, tak děkujeme. A teď se posunout. Potřeby celé komunity. Já jsem rád, že dnes tady mohu být a že mohu diskutovat jako opravdu jako složité jako otázky, které se dotýkají Romů. A myslím si, že dneska z toho může vzniknout opravdu jako dobré know-how. Myslím, že je skvělé, že se dnešní kulaté stoly pořádají. Právě to, že společně diskutujeme ta potřebná řešení, ty potřebné změny, poctivě reflektujeme, co nám v systému funguje, co nám chybí, a zároveň se bavíme o tom, kudy vede ta cesta změny, tak myslím, že to je prostě skvělý přístup k tomu, jak řešit některé současné problémy a jak i využít kapacitu odborníků, kteří dennodenně pomáhají v terénu a potřebují své zkušenosti přenést směrem k těm, kteří rozhodují o financích. By měl být více flexibility, co se týče výběru nástrojů. Jeden tento nástroj na této cíli.